Fotbalisté FC Vysočina mají za sebou poslední přípravný duel zimní přípravy. Trenére Kusáčku, jak jste viděl dnešní utkání proti Chrudimi? Asi mělo byl to duel dvou poločasů z vašeho pohledu. Rozhodně ten první poločas měl větší kvalitu, i když nám na začátku trošku trvalo, než jsme se dostali do tempa, ale kvalita hry byla mnohem vyšší v prvním poločase. O těchto zápasech se dá hovoří jako o generálkách, ovšem ten výkon asi úplně optimální z tohle pohledu nebyl a stejně tak asi i ten váš náhled jako trenéru byl mnohem významnější ve vztahu k zápasům, které byly v Turecku. Za to tak chápat, že tam přece jenom byla konfrontace s kvalitními zahraničními soupeři a ten význam a vážnost těch utkání asi byla větší. Takhle se to úplně nedá říct, nicméně ta sestava už se krystalizuje v průběhu sezóny, tenhle zápas v podstatě jenom něco má potvrdit, takže takhle asi bych to viděl já. Celý utkání odehrál dorostenec Štěpánek, nakolik je reálné, že by třeba mohl by nastoupit i v utkání na Bohemians? Tak čekáme na uzdravení Adama Jánoše a o to se celá situace bude odvíjet. Fanoušky, jestli bude zajímat i zdravotní stav gólmana Hanuše? Já si myslím, že to je otázka tak 14 dnů, co jsme se bavili s doktorem, ještě to musím potvrdit doktor, ale uvidíme. No. Takže na Bohemce chytat asi nebude velmi pravděpodobně. Velmi pravděpodobně na Bohemce chytat nebude. Kdybychom jenom tady ten zápas připodobnili té Bohemce, tak výsledek by byl asi dobrý, ale ta předvedená hra by tam možná na body nestačila. Vy to prostředí tam trochu znáte, tak asi stačila, nestačila? Určitě musíme přidat a já věřím, že se zlepšíme. Bude si do sítě Chrudimi si střelil dvě branky, cítíš se v dobré formě před startem ligy? Tak cítím se jako v pohodě a důležitý, že jsme vyhráli a co je víc důležitý podle mě, že se dneska nikdo nezranil a aby jsme byli připraveni na první zápas. No. Trenér Kusáček byl poměrně spokojen s výkonem v první půli, ale s druhým dějstvím ta jeho spokojenost taková nebyla. Jak ty jsi to viděl? Tak druhou půli jako nebylo to asi z naší strany takový, jak si představíme, trošku jsme ztráceli balóny zbytečně, nedostávali jsme se do tolika příležitostí, ale asi si každý trošku uvědomil, že ta liga začíná, nikdo se asi nechtěl zranit. No. Ty tvé góly bys popsal jak? Šlo o poměrně jednoduché záležitosti nebo ne? Tak já si myslím, že u oba případech jako spoluhráči mě krásně našli a pro mě bylo důležité, aby jsem trefil bránu. No. Jak první center od Tomáše Marka byl krásný a druhá přihrávka od Váci byla taky krásná. No. Byl velký chlad, poznali jste to hráči jako hráči, bylo to nepříjemné? Jak myslíte? No, bylo chladno? Jo, to. Hnedka na začátku jsme si říkali, že to snad není možné, že je taková zima, ale co se dá dělat, musíme si zvyknout. No. Jak jste natěšení na ligu, přece jenom už jenom týden do začátku, tak bude to něco jiného než ty přáteláky pořád? Tak já si myslím, že určitě, protože přátelák je přátelák a liga je liga, to je úplně něco jiného a myslím, že každý už hráč má ty přípravy jako plný zuby a těší se na tu ligu. No. Ti soupeři na úvod, je to dobře, že to jsou ti soupeři, s kterými bude nutné bodovat, nebo by bylo lepší začínat s nějakým třeba silným, kde byste nemuseli, říkám, bodovat, a teď Bohemka, Slovácko, to jsou soupeři, kde budete muset asi získávat body. Tak já mám takový názor, že jako s každým budeme hrát v té sezóně, kromě Sparty, že jsme hráli dvakrát, takže si myslím, že to úplně jedno, jestli se teďka potkáme s někým. Myslím, že je důležité, aby jsme dělali ty body hned od začátku, aby jsme neměli problémy jako první půl sezóny. David Štěpánek dnes odehrál první zápas Ačko, samozřejmě ale na stadionu v Jiráskově ulici. Předtím si nastoupil do několika utkání na soustředění v Turecku. Tak jak se ti hrálo dneska a jak vůbec hodnotíš ten měsíc Ačku? Tak dneska bych se přiznal, dneska jsem odvedl špatný výkon, dneska se moc nedařilo. Určitě nejhorší, co jsem v Ačko odvedl. Ten měsíc já jsem spokojený, že mě jako přiřadili. Jako vůbec jsem to tak nečekal na začátku přípravy, že já jsem šťastný, že můžu trénovat s chlapama. A ty jsi to naznačil, že se ti nedařilo, kde jsi viděl problémy, přece jenom asi jste se možná příliš přizpůsobovali hře soupeře, chybělo tam možná více důrazu, více pohybu, ztráceli jste míče? Nevím, čím to dneska bylo, já jsem měl trošku těžší nohy, dneska jsem cítil na začátku zápasu, ale nevím, na to se nemůžu vymlouvat, prostě se mi dneska nedařilo, nevím čím to je.
jak tě přijela kabina, spoluhráči, nastupuješ vedle veleskušených fotbalistů, jako je Marek Rejčí, Jaromír Blažek. Tak kabina mě přijala výborně, až jsem to jako nečekal, úplně v pohodě. Já jsem rád, že můžu hrát s těma hráčema. Odehrál si celou generálku, jak již bylo řečeno, troufal by si nastoupit do základu za týden na Bohemce ve pátém utkání v Dolíčku? Tak to záleží na trenérech, no. To na mě není tohle. Cítíš se na to? No tak já bych nejradši šel, ale to je na trenérech, no. Díky. Děkujem. Díky moc.